Tak co vy? Jak se máte? A tak, jste se dlouho neviděli. 2 dny. Něco nového. A tak. Máme čas na popovídání si v lesích. Tak si povídejme. Když už tady jsme. Sluníčko, odkud jsem měl na ksichtě? Jsem nějaký nervózní, sakra, co je? Sakra. No jo, no. A o čem? Třeba o počasí. Máte tam zimu nebo teplo? Nebo akorát? Čau Surfacey, jak se vede? Docela fajn, co ty? Akorát se dneska nějakých cíplej zase, no. Ani jak dlouho jsem spal dneska, ale docela dlouho dneska, tyjo. Asi od 4 do 12, do 11. To je tím a nejsem zvyklý spát takhle dlouho. To až na to, že mám posranou pohotovost práci a je. Co pak děláš? Máš pohotovost. Nemůžeš si dát ani pivo, viď?